Dne 18. prosince se před sochou Tomáše Garrigua Masaryka sešlo asi 150 lidí, aby uctili památku Václava Havla. Lidé se zapálenými svíčkami vycházeli od Lékařské fakulty Masarykovy univerzity, pokračovali přes centrum města, uličku Václava Havla a průvod byl zakončen komorním programem v kapucínských zahradách. Vystoupil zde Pavel Váně ze skupiny Progres, zazpomínat přišel i Petr Oslzlý, uznávaný dramaturg, scénárista, herec a pedagog, který v letech 1990 až 1992 působil jako poradce a asistent prezidenta Václava Havla pro kulturní otázky a ředitel kulturní sekce jeho kanceláře. Byl však také jeho dlouholetým přítelem. Sako bylo dobré, no. Ale on pořád si popotahoval kalhoty, jako vždycky si, já to ani nedovedu. Na celé akci se podílela především Šárka Václavíková, zakladatelka občanského diskuzního fóra. Člověk, velká ikona, já si ho pamatuju od první třídy, kdy visel jeho portrét v naší třídě a moje maminka o něm vždycky moc dobře mluvila, ukazovala mi ho v televizi, říkala, že nás osvobodil, že nás zachránil s postupem věku. Když jsem se naučila číst, tak jsem si o něm pročítala jeho životopisy, začala jsem číst jeho knihy, jeho eseje a zjistila jsem, že je to opravdu velký člověk s hlubokým odkazem, který je potřeba si stále připomínat a lidé by to měli číst a měli by se tomu věnovat. Romuny TV, Tereza Holtíková a Radka Balejková.